Děkuji za slovo, také ode mě ještě jednou hezký den, dámy a pánové. Já navážu na pana předsedu Sobotku a začnu tím, že nekvalitním potravinám na trhu za vysokou cenu bohužel přispívá také systematická likvidace českého zemědělství a potravinářství podporovaná státem v době pravicových vlád. Vím, že ta teze je velmi drsná, dámy a pánové, ale posuďte sami. Podle našeho pevného přesvědčení stát v posledních 6 letech zcela selhal v oblasti zemědělské politiky. Vláda se nestarala o takové věci, jako je potravinová bezpečnost, potravinová soběstačnost. Pánové se zřejmě drželi jimi ověřeného a propagovaného hesla, že trh vyřeší vše, ale ukázalo se, že to zdaleka není pravda. Dnes Česká republika ztratila svoji soběstačnost, která dramaticky klesá u dovozu vepřového masa, drůbežího masa, kde samozřejmě to, co vyprodukujeme doma, už šlo o desítky procent dolů ve srovnání s situací, řekněme, před 10 lety, před vstupem do Evropské unie. Máme velmi nízkou soběstačnost domácí produkci zeleniny a ovoce. Co je horší, naše vláda také znevýhodňuje domácí zemědělce oproti zahraničí. Krok premiéra Nečase, který svévolně, bez konzultace s českou vládou, bez konzultace s agropotravinářským komplexem, při jednání o dotační politice Evropské unie po roce 2014 převedl částku 7,5 miliardy korun z programu rozvoje venkova do jiných kohezních fondů. To znamená, že ty peníze jdou mimo zemědělství, že je nedostanou zemědělci, nepůjdou přímo do rozvoje venkova a podpory zemědělské produkce, a znamená to, že naši zemědělci přes všechny krásné řeči současné vlády prostě nemají zajištěnou konkurenceschopnost, nemají zajištěno konkurenceschopné postavení ve srovnání se svými kolegy. Dnes bohužel už jsou na tom lépe i Poláci, Slováci a Maďaři než čeští zemědělci a farmáři, což je jednoznačně výsledek negativní politiky vlády Petra Nečase a ministrů za ODS na ministerstvu zemědělství. Rozumíme tomu, že se do České republiky přivážejí mořské ryby. Moře nemáme. Ale už méně rozumíme tomu, proč se musí dovážet například drůbež, kuřata, polská kuřata, ať jsem konkrétní a na tom příkladě chci ukázat, v čem je problém. Ono totiž v zahraničí často dochází k tomu, že technologicky se používají levnější metody, například v případě těch kuřat chlazení vodou. To může přinést velké mikrobiální kontaminace, rozhodně větší než při chlazení vzduchem, které je dražší. V České republice se zpracovatelské kapacity upravovaly v posledních letech na evropské požadavky, které mimo jiné říkají, ano, bude se chladit vzduchem, v Polsku ponechali chlazení vodou, je to levnější, ale přináší to samozřejmě problémy. Dramaticky poklesla zemědělská produkce ve srovnání s jinými státy na hektar oproti rozvinutým zemím Evropské unie a bohužel klesla také zaměstnanost v zemědělství. Proč sociální demokracie zvedá téma dostupnosti, kvality českých potravin, regionálních potravin, otázku potravinové bezpečnosti a soběstačnosti? Při koupi naší potraviny podporujeme domácí zemědělskou produkci. Podporujeme konkrétně naši zemědělskou prvovýrobu, náš potravinářský průmysl. Podnikatelé v zemědělství a potravinářství platí v České republice daně. Jsou významnými zaměstnavateli. To znamená, udržují zaměstnanost, našeho pohledu je klíčové, že udržují zaměstnanost na venkově, dámy a pánové. Dále platí, že na zemědělství a potravinářství je navázáno velké množství dalších odvětví. Dodavatelé strojního zařízení, výrobci hnojiv, konec konců výrobci automobilů, případně další speciální techniky. I to jsou všechno zaměstnavatelé, kteří zaměstnávají vysoký podíl zaměstnanců, odvádějí v České republice daně. Stát v našich podmínkách plně kontroluje pouze české potraviny. Je třeba si uvědomit, že od prvotní suroviny po finální výrobek je ta garance z hlediska státní kontroly pouze u našich domácích potravin. Velmi jednoduše. Obilí je kontrolováno na polích, mouka je kontrolována ve mlýnech, chleba v pekárnách, následně v obchodech. Pokud však dovážíme zboží, tak samozřejmě tato kontrola prvotních složek a toho procesu není garantována českými inspekčními a dozorovými orgány. No a tak se stává, že se sem dostává takové zboží jako potraviny s jedem na krysy, s technickou solí, sýry, které jsou vyrobeny bez mléka, masné výrobky, kde místo hovězího je konina a podobně. Kvalitní české suroviny jsou naopak až příliš často vyváženy a dováží se sem méně kvalitní potravinářská produkce. Sečteno a potrženo, vláda prostě nebrání náš trh a nestará se o to, co si vlastně na něm lidé mohou koupit.
Vláda teď přichází s novelou zákona o potravinách. Podle sociální demokracie ta novela je nedostatečná a my přijdeme s konkrétními pozměňovacími návrhy. Jejíž obsah, dámy a pánové, vám nyní sdělím. Za prvé chceme, aby hlavní složka a také údaj o výrobci takovéto složky byl u všech potravin. Nyní je taková povinnost zakotvena pouze u balených potravin. My chceme, aby fungovala i u pultového prodeje. Velmi jednoduše, přijdete do supermarketu, budete si kupovat například salám. My chceme, aby při takovémto prodeji salámu, při pultovém prodeji, dostal zákazník jasnou informaci o hlavní složce, zjednodušeně řečeno, kolik masa v tom salámu je, a také o výrobci, o tom, kdo je autorem tohoto masného výrobku. Chceme, aby obchody, velkoobchodní řetězce, měly povinnost zveřejnit percentuální podíl dovozu potravin v rámci prodeje. To znamená, chceme, aby u každé významné komodity se zákazník jasně dozvěděl, že v tom, kterém obchodě se prodává takové procento domácích masných produktů, takové procento dovozových, takové procento mléčných produktů z domácí produkce, takové procento dovozových. A konečně chceme také, aby byl povinně zveřejňován údaj o zemi původu potraviny u nebalených potravin. Nyní, dámy a pánové, tato povinnost je zakotvena pouze u masa a zeleniny a sociální demokracie navrhne, aby taková povinnost existovala všude. To znamená, aby měl zákazník zcela jasnou informaci, odkud konkrétní zboží pochází. Jsou to opatření, která jdou podle našeho názoru jednoznačně směrem k ochraně domácího trhu, k podpoře domácí produkce a také k podpoře prodeje kvalitních domácích potravin. Ještě jednou, to základní motto je jasné. Podporou domácí zemědělské produkce a podporou domácích potravin podporujeme konkrétní české a moravské podnikatele, kteří řádně platí daně, kteří zaměstnávají lidi, udržujeme zaměstnanost na venkově a hlavně garantujeme originalitu a kvalitu té potraviny od začátku do konce. Jak jsem řekl, od toho, kdy poli zase koupí třeba panem předsedou zmiňovaný chléb, byť zatím s velmi nespravedlivou marží, jednoznačně ve prospěch obchodního řetězce. Děkuji za pozornost. Děkuji, dámy a pánové, pro vaše dotazy. Prosím, dnes.cz. Dobrý den, kdybych se pane Hašku zeptal na ten bod 1 z toho, z těch vašich pozměňováků, jak byste to chtěli vyrobovat u toho pultového prodeje, aby byla informace pro ty lidi, co si budou kupovat třeba ten salám v tom supermarketu, kolik je v něm masa a výrobci, to znamená, to bude jak na vyžádání, to bude informace na vyžádání, nebo... Ta informace by měla být prostě k dispozici v okamžiku prodeje. Jestli bude nalepena na konkrétním prodejním pultu toho výrobku, nebo si zákazník tuhle věc bude moci najít prostřednictvím nějakého informačního systému v papírové nebo elektronické podobě, to je věc, která samozřejmě se technicky ještě bude řešit, ale rozhodně musí být dostupná zákazníkovi v okamžiku prodeje jasná informace o tom, jaká je hlavní složka té potraviny, kdo je výrobce. Jestli to tam musí být někde písemně, anebo jestli to je na vyžádání zákazníka? Ne, mělo by to být tak, aby se s tím mohl seznámit každý, nikoliv pouze ten, kdo by si to vyžádal. Děkuji.